A já jsem Naki a vítám vás u dalšího pokračování našeho kulového obisvendou. Čus. A pochvalte mě lidi, byste to sice neviděli, jo, ale tohle obíčko nebo tohle ten, tuhle tu stage jsem dala. Dala jsem jí hned po tom natáčení asi na potřetí, což se divím, že to bylo jenom asi třikrát. Ale pohoda, zvládla jsem to, je to teda škoda, že to nemám natočený, ale my se hezky pustíme dál. A něco mě svítí v oku. Důležitá informace. Tak ano. Jo, jdem se pustit na to. Koukám, že tady máme nějaký překážky. Překážky, takový to, a už to fakt jako jde těžce nahoru, jo, všimli jste se. Já se spadl. Dívím se, že tam vůbec jako dojedu. Dobrý. Jinak Mendo si hledal, kolik by to měl mít asi stejčí, tak to celá prej 100. Minimálně 130 tam jsem viděl, ale pak už to dál nikdo netočil, protože to asi je evidentně moc těžký. Okej, já si myslím, že to bude těžký i tady u nás u té 70. nebo v podstatě. No na 100 pro. Dobrý. Hoj. Mám to. Já taky. Tam je to. Tam. Mám to. Dobře. Co mám dělat? Jo, počkej, to tě vyhoupne. Dobrý, já jsem si říkala, když jsem na to koukala takhle z té dálky od tamhle tuď jako sakra, jak se tam dostanem, tam asi budou zase takový ty skoky. Dobrý. Akorát musím být extra pomalej. No jasný. No, což nedávám. Neumíš být pomalej? Ne. Dobře, tady máme hodně úzkou, tady... Ne. Oni tam nejsou zábrany, nebo co? Jo, jsou mrdený, musela jsem se přiblížit, abych to viděla. Makina musela vytáhnout lupu. Jo. Ale jsou fakt hodně nepatrní, tady musíš fakt jít hodně pomalu. To má, mně přijde, že mě to vždycky vyhoupne hrozně moc. Takový ještě to, nějaký stupínek. Okej, tak musím znova. Já tam furt nejsem, jo, pro info. Jo, v pohodě, tady je to dost taky náročný. Tady se furt jako kurňa. Klimbáš z jedné strany na druhou, ještě k tomu tady máš nějaký stupínek, který je úplně na houby. Už mi to nabízí zase skip. Okej. No, sláva. Dobře, tohle bude fakt... Češký. Sadím se, že to bude mít Venda na poprvé. Bohužel to nemůžu oddálit, že bychom se na ní podívali, ale bohužel to nemůžu. Ani spektejti, to je taky škoda. No, takže můžu jenom takhle jako ze strany tady, jakože až bude tady, tak to uvidíme. Což pro mě možná bude důležitější, teda pokud se někam do té doby neodkutálim. Maki udělá kutululu. Kutululu, nebo spíše můj diamant. Dobrý den, jsem tady. Rubín udělá kutululu. A co teď? Já nevím. Jo, dolů jedem, jo? Je. To bude dost těžké. Můžu zpomalovat? Moc ne. Moc to teda nekutálí, no. Doprči, to je, musí jít úplně na milimetry. Do hajzlu. Ne, ten poslední mi nejde, ten bude těžký. Mám to. Mí. Jsem tam. Ne. Opět bych řekla, že tohle bude video, kde budu furt křičet. Pištět. A hluboce se nadechovat, už mi to nabídlo skip. To je dobře. Já už mám checkpoint. Víš, kolik ten skip stojí? Kolik? Pade? No. To bych nedala ani k tomu. Aspoň tě to nutí. To udělat. To fakt hrát to. Jako to udělat přesně tak. Hele, tady fakt pomalu, takhle jako pomalu, tady hezky doprava, doleva, doprava. To už jsem nevychytala doleva, opět, takže nevadí. Pomalu. O, pomalu. Důvěřuji ti, Maki, to dáš. Ty krásu, já jsem se zachytla, ale i tak jsem nevypadla, takže dobrý. Jo, a tady jsem to, Co? Já jsem to nevyskočila nahoru. Aha. Nevadí. Vidíte, takže teoreticky vás to nutí. Musíte pomalu a pak, no ale tady si musel jako rychle. Tak jako takový to, tak si sakra vyber. Jako to byla chyba moje, že jsem se tam nějak zasekla, ale jako zůstala jsem to, už jsem to udělala.
jsem to udělala. Dívím se, že tady není žádný teda ten checkpoint. Dobrý, asi až nahoře. Dál, až dál. Až nahoře, jo, vidím. Ježiš, tě, abych se tam dostala, prosím tě. Dobrý, jsi dobrý, tu. Jsem tu. Fuh. Jinak víš o tom, že když máš ten diamant, tak pro tebe by to mělo být asi těžší do otáčení, nebo ne? Já nevím, asi jo. Že máš jako jiný tvar? No jasný. To ti nevadí? Ne. Tak dobře. To je právě to hard. Ne, samozřejmě až to jakoby si trošku třeba ještě našetřím, tak si zase pořídím něco jiného. Dobře. Takhle bych to viděla já. Hezky pomalu dolů. Dobře, tady jdem po schodech, já jsem se trošku jako zapíchla, bych řekla, to jsem měla možná zpomalit. To jsem stihl jen tak, tady toto kolo. Jo, takže, jdem pomalu, zapíchnu se, pomalu zastavím, fuh, dobrý, a jedu, a doprava, jsem to nestihla. Dobře, tak jdem ještě jednou. Pak divím se, že jsme se ještě tolik nenaštvali, všem asi. Já jsem v pohodě. Zatím je to divný. Teďka fakt jedu, ale nezatáčím pořádně. Tak ještě jednou. Ježiš, takovýhle peklo. Nedivím se, že už to nikdo nehrál. V pohodě? Jo, pohoda. Asi si za chvíli vyměním tvar. Třeba mi to... Máš checkpoint? Ne. Ale trochu jsem se připravila, kdyby byla baseballový míček. Dobře. Dobře, tak opět taktika jít pomalu a zastavit se tam. A když ne, tak si vyměňuju kouly. Aha. Nebo jako tvár, chápeme se. Jasně. Ha, mám to! Sláva! Ale spadla jsem, ale mám to. Tak jdem dál. Jdem dál, co bude, jo, aha, tady jsou díry. No, já už jsem spadl ve prostřed až. Tak jo, zase pojedu pomalu. Moje taktika, pojedu pomalu. Protože tady se to asi vyplatí možná. Mám to. Vyplatí se to, já jsem to jel celou dobu rychle. No dobře, tak každý má taktiku jinou. Já mám taktiku pomalou, ty máš taktiku rychlou. To znělo divně. Prase. Tady máme zase opět úzkou a teďka už jsme teda nějaký beach pláži. Beach pláži. Jsem tu. Seš tu? Já jdu si rychlejc. Za chvilu vyměním tvar. Protože mě to vždycky vyhodí, no jak to není kulatý. Jump, je. Jump, jo aha. Jump. Jo, přímo doprostřed jsem spadla. Sakra, musíš zpomalovat. Jsem tam. Mám to. Dobrý, mám to taky. Fuh, to bylo, teďka to bylo fakt taková krásná to. Tady si na to dej pozor. Proč? Dobrý, jsem tam. Zkus to. Proto. Jo, já jsem vůbec nic nemačkla, protože jsem se lekla, co tam bude. Tam nemůžeš ani nic zmáčknout. Jakože myslím, že jsem nemačkla ani jako rychlost, to tak víš. Jasně. Já jsem jako nic nemačkala, nic. Dobře, tady máme opět naše, jak to říct, bloky, které mizí. No, mizející bloky. Takže musíme velmi opatrně pomalu. Sakra. Když vlastně asi pojedem pomalu, tak bychom to měli dát pána poprvý. Což Venda moc nezvládá. Já jdu furt rychle. Tak jo, mám to. Tady jsou očividně díry. OK. Teďka tady mám takový houpačky. Dobrý. A poslední. A ne, na druhou stranu. A mám to. Samozřejmě měl by tam být ten checkpoint, ale chápu, že tam není na schvál. Kdyby náhodou někdo spadnul, tak dobrý. A si to koupí, že jo? No jasný. Dobře, tady máme nějaký egyptské oko. Sluníčko, ne? No dobře, tak jsem to chtěla trošku ozvláštnit. Hold se mi to nevede, nebo Vašek mi to takhle ne. Kazí. Kazí mi to. Oh, svět. Cookie Carnival.
Já se, než Venda sem dojede, tak se kouknu, co tady máme za 300. Prase, prase. Tohle se mi líbí. To si koupil. Chceš prase? Ne, prase za 400 na to nemám. Co jsi zdala? Já jsem tohle. Koule? Oko. Oko démona. Jo. A to celkem sedí i na tuhle tu zelenou modrou. Dobře. Zelenou modrou. Je. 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 Jsem spadl za zou. Já jsem spadla na tom stejném místě. Opět. Ha. Ha. Máme toho pecka. Krása. To je dobrý koule. Teda dobrá koule, dobrý oko. Vážně musíme jít tudy. Tudy, jako opatrně. Teď už je ze mě nubák. Z tebe nubák, jak to? Jsem si koupil nubáka. Jsi koupil nubáka, jo. Za dobře. Stovku. Teda, třeba by mě zajímalo, jo. Co má spojenýho s cirkusem tohle. Ale dobře. Tohle jsme tady měli, sice je to takový jako hodně, hodně rychlý. Ne, no do prčic, no tak tohle bude hodně otrpělovosti, Vendo. To cajku dáme. Moc nemačkat, protože vylítnete, možná ten diamant mi šel líp. Ne, koule je horší, jo. Koule je horší, ale tam to jako svým způsobem bylo taky do koule udělaný, akorát já jsem to neviděla. Ale jak to tady je hodně nízký, ta zelená, tak vždycky by to vyjedu. Chápeme se. Chápu. Dobrý. Já už jej čekám. Jo. Dobrý, to dáš. Neříkej tohle, víš, že to vždycky pak pokazím. Proto to říkám. A po něm něco hodím. Ty jsi to fakt pokazila? Ne. Škoda. Co? Rychle? Rychle? Ty tady jsou nějaký rychle. Obří koule. Já to přeskočila celý. Tu modrou tu jsem zeď přeskočila. Aha. To se ti nepovedlo, co? Ne. Pustý. Koukej, tady má po... Warning. Pozor, pozor. Teď okay. Můžem. Nic si to dalo to. Vyhybej se koulím. Jo, tady se to dá i ochce, tady to můžeš vzít i nudy. Těch koulí tam je fakt hodně. Ty máš jít sem, aha, no, já už chtěl jít dál. Právě, já si říkala, že to mělo jít jinam. Jump, no teďka už tam máš jít, ale doprčit, tak mě to teďka hodně vylítlo. Checkpoint, ale pojď. Je, fialová mě tam Taky tě vzala fialová. Jo. To stihnu, mám to. Taky. Fuh, kámil se díry. Já i tohle. Oh. Mám to. Nebo stranou. Buď prostředkem nebo stranou. Kousek, ne, já to dám prostředkem. Když jsem to dal já, viď? Jo. No. Sice to předu, ale mám to. No, dobře, teďka máme, zase opět by bylo fajn tím prostředkem, ale já radši nepojedu rychle. Já to mám. No dobře, to mě nezajímá, že to máš. Ale no tak jo. Ty. Já už to mám taky. Je, tohleto. Rychle, pomalu? Pohoda, rychle musíš. Já už myslím, že dobře jítneš. Já taky, dala jsem hned zpátečku. Kam teď? No, pohybujem se. Aha. Tenhle ten stojí. Ne. Je. Yeah. Já chci skákat s tou koulí. Mně se nelíbí, jak se to hejbe, jo, my musíme tamhle tady. Stoj! Nestojí. Ta koule vůbec neto, jak to říct, neposlouchá. Ono ti to tady jako radí, že to musíš celý obět, ale my to chceme ochcat, že jo, o tu kratší. Stůj! Tak, pohoda, tak a jsem tam. Já se ještě počkám. Kurňa! A na konci ho to tam nezastaví, ho to jede dál. Ne! Okej. Okay. Mám to! Šikulka! Lidi, teďka jsem si tady normálně zanudávala, že to vy tam nebudete mít, ale já jo. Bylo to velmi náročné. Jako nechci říkat, ale to už vypadá hodně, hodně těžce, jako jo.
Ty kráso. Dobrý, jsem tam. Tohle to už fakt není moc dobrý, teda si ti přiznám. Dobrý. Ale checkpoint mám. Ne. Fuck. Už začínám, neže být jako... mít rej... No jo, mám už rejč. Ale ne jakože v tom smyslu, že... takový to, že se fakt jako nasraný, ale takový to... Pepákoule! Něco takovýhle, jo. Kápu to. Takže to. Takže vidím to tak, že asi za chvilku to už ukončím, protože už mi začíná být vedro a už se mi potí ruce. A není tam moc dobrý, fuj. Všimla jste si, že to. Poslední checkpointy tam mám vždycky, že spadnu na konci? Dík to vůbec nevadí. Na mě to nevadí. A mě je tady dobrý, že tohle je pomalý. Že to tam nějak nejde rychle. Krása. Já jsem si právě říkal, jak to jako jedeš, tak úplně jako zvláštně, protože já jsem to měl zase úplně jinak než ty. Jo? Jo. Já jsem viděl dokonce tebe, že jsi projela jedním sloupem. Okej. Okay. Já jsem fakt mega jela pomalu a ani nedotala, protože... Mám ho. Dobrý. Dobrý. Fuj. Je Co fajn, sad? Že když podajete okolo, tak prostě vás to jakože i tak vás to... Jak jako mám spadnout do té díry? Já taky nevím. Jo? Máš to? Jo. To si děláš legraci, ne? Ne. Já musím ale dát větší rychlost. Mám to. No, vidíš. Čekaj, kam jedem teďka? Ježíš, asi něco takový dlouho. Dobře. Vypadá... No. Jde to. Je. Ještě jeden. To je takový tak, jakože hodně zbrklý, bych řekla. Ne. Pozor. Ne. Tak. Dobrý. Hodně zbrklý. Fuck. Nesnáším skoky. Skoky nebo schody? Skoky. Jak tam máš ten jump? Jo, ježišma, co je tohle, to je jak nějaká miska obří. Miska? Jo. A musíme spadnout dovnitř? Mám to. Jo, a tamhle musím. Tak tady budu asi hodně dlouho. To dáš. Absolutně nevím, kam jezdím. Ačka, tak já se zkusím zastavit. A zkusím jet takhle. No, rozhoupat, to bude asi nejlepší. Dobrý. Vidíš, máš to. Ty to jenom takhle projedem, jo? Vypadá, ne. Pozor, jsou tam skryté džuzny. Jo, vidím. Kam teď? Tudy, za mnou. Nebo tak já to vezmu Ačkem. Sakra. Tady opět něco padá, ano. Ano, je to naše oblíbená kostra. Skvělý. Jdem. Mně teďka tam spadla kostra. Aha, mám to a myslím si, že tady to asi skončí, protože už začíná prej, že very hard, ty kouká. Oh, ježiš, viděl jsi tam, jak tam spadla, fuj. No nic, okej, tak jo, já si myslím, že tady to můžeme ukončit, už to mám úplně plný zuby. Máme 12. svět a došli jsme celkem daleko, 111. Stage. Level, dá se říct. A Maki furt jako furt jezdím. No nic. Doufám, že jste si to užili. Já úplně mega už nic nechci dneska. My se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.